Majdalenka a Polenka s Veronikou a taky Věrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. No jasně Klára, Hančí, Bára, Mančí, už nevím čí, to všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky příletý. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví, tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají přátelský naše lásky klukovský. Čau, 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 řekli jsme čau před školou, táhlo nám na pajkách. Se přece musí oslavit. Říkám, máte ký průslavný, až víte se naši hry, moje sousedky a bude sledovat jedný. Byli jsme si, že se budeme snažit, jak se to maminkám líbí, že jo? Řekli jsme si to? Davide, dej si postav se. Davide. Už se zabavali, že? Tak ještě jednou. A teď už řekneme tu hezkou básničku, ano? Mami, mami. Mami, mami, buď tu s námi, nechoď vůbec nikam, to při
děvčatka. A já taky pěkný sen. Který máme hezký den. A děvčatka se vystaví. A tak už všichni stojíme nahoře. Všichni jsme už nahoře. Davide, já myslím, že patříš k nám. Patříš? Jsem větší. Tak, takový krásný den, jak je dneska. Sluníčkový. A proto nám tu naspíváme o sluníčku, ano? Odleďte, už jsme se odsadili. A ještě máme jednu sloku. Ještě tu jednu Mámo, maminko, my tě rádi, pěknou jarní písničku tobě zaspíváme. Čepila, ale bylo
asi. Čekaj ještě. No byla ve vodě, tak je držte to dole, držte to dole. A my to vlastně Držte to dole, tam, kde nejsou píchanky. Všichni mají? Díky doušma Daliči jde za mamkou a udělá to, co jsme si řekli, ano? Martin. Já nemám to, ale ne.